Proč? já bych chtěl, já právě chtěl zeptat, proč byl jsem pozvaný. Je to pro mě byl úplně překvapení, že jsem slyšel, že jsem byl pozvaný tam. A budu asi zjistit, proč potom, když se začíná mě zeptat. Vůbec ne, ani tuším, netuším vůbec. To je, a já jsem, no, rozumí, já jsem četl, co bylo napsáno recept na internet. A vidím, že už ví, kdo jsem a proč, co dělám a takhle. So, asi pravděpodobně bude zeptat každý interview, jako proč jsem přijel do Československa, proč jsem zůstal. To je, každý interview začíná takhle. No. No, a všem ten jeden důvod je sedí tam. No. Ale já bych velmi rád mluvit, odpovídat cokoliv, no, co mě zeptá. No. Možná právě, co jsem říkal, proč vy jste mě pozval? Co chcete vědět ode mě? Co jsem dělal? A doufám, že nedělal něco špatného. Já doufám, že nevypadá jako idiot. Já mluvím blbě česky a nerozumím všechno. Jako právě teď. Můj paměť není nejlepší. No a já jsem ani nespomínal jméno Facebook. Já používám Facebook každý den. Jo. Ale když já mám takový tlak na mě a kameru kouká na mě takhle, že začíná být nervózní. Ale hele, já jsem zvyklý na to. Hele, já jsem režisér a dělal hodně komentář na filmu a já vím, že to je profesor, je terorismus. Já nemám takovou tému, jenom já bych velmi rád být připravený. Když já musím dělat něco, jako čelem teď dělám s vámi, já bych radši být připravený a myslet na to. A musíte mě zeptat přesný dotazy. A jakýkoliv dotaz já mám odpověď, ale když já musím jenom mluvit, to může být velký, široký a takhle.